Dobrý den, dovolte mi, abych vás přivítala na videoprezentaci o fenoménu multilevel marketing. O tomto tématu bychom se mohli bavit hodiny a hodiny. Já se však pokusím v tomto videu shrnout ty nejdůležitější informace. Takže jdeme na to. Nejprve tedy taková definice, co to vlastně multilevel marketing je. Je to forma přímého prodeje produktů nebo služeb. Jinými slovy můžeme říct, že to je nový moderní způsob distribuce firem, jak dostat svoje produkty k zákazníkům. Firma tedy vyrobí produkt a místo toho, aby dala peníze na reklamu, tak přímo najde lidi, kteří se postarají o distribuci produktu. Takže firma nemusí platit žádné milionové částky za reklamu a navíc se i díky multilevel marketingu rozšíří do celého světa. Takže to by byla taková obecná definice, vysvětlení, co to vlastně znamená multilevel marketing. A nyní se podíváme na nějaká fakta, protože myslím si, že fakta mluví za vše. Multilevel marketing. Je v něm už zapojeno více než 56 milionů lidí na celém světě. Za poslední rok měl tržby více než 100 bilionů dolarů. Získal už i nominaci na Nobelovu cenu. A v neposlední řadě už je i vyučován na univerzitách, na Harvardské obchodní univerzitě a už i u nás v České republice, například Vysoká škola ekonomická v Praze. Takže myslím si, že tato fakta jsou hodně důležitá, že si díky tomu můžeme udělat obrázek, jak si multilevel marketing v dnešní době stojí. Nyní takový citát, co na multilevel marketing říkají odborníci. Takže někteří lidé MLM haní a kritizují, jiní jej opěvují. Jaký je postoj Fakulty mezinárodních vztahů VŠE k síťovému marketingu? A odpověď. Síťový marketing, víceúrovňový marketing, přímý prodej nebo chcete-li interaktivní distribuce je jednoznačně plnohodnotnou formou podnikání. Tento obchodní koncept si vydobyl své místo na trhu. V rámci relevantních předmětů se studenti naší fakulty běžně seznamují s jeho podstatou, možnostmi a riziky. A odpovídala paní profesorka inženýrka Dana Zadražilová, děkanka Fakulty mezinárodních vztahů Vysoké školy ekonomické. Takže tady máte příklad z Vysoké školy, paní děkanka, jaký má Vysoká škola ekonomická v České republice postoj k multilevel marketingu. Nyní si multilevel marketing trochu rozdělíme, protože je zde více druhů, více typů. Nejprve tedy katalogový. Co to znamená katalogový MLM? Určitě se s tím již každý setkal. Například může to být Avon, Oriflame, Dedra, různé kosmetické společnosti. Jde vlastně o to, že firma má jakýsi katalog, proto je to katalogový MLM. Vy si z něho vyberete svoje produkty, které chcete a můžete ten katalog poslat i dál. Když někdo si od vás něco objedná, vy získáváte provize z jejich objednávky. Takže to je katalogový. Jde vlastně o nákup a prodej výrobků, které vy spotřebujete. Takže může to být ta kosmetika, drogerie, parfémy nebo i potravinové doplňky. Různé takovéhle věci. A spočívá to vlastně v tom, že vy aktivně oslovujete ty klienty, dáváte jim katalog, ať si vyberou a z jejich objednávky pak máte provize. Můžete i budovat svůj tým a mít potom procenta z objednávek toho svého týmu, ale někdy jsou tam podmínky, že stejně vy musíte udělat také svoji objednávku, abyste měli nárok na provize. Takže to je ten katalogový multilevel marketing. Potom je zde uživatelský. Tady vlastně jde o nákup a prodej výrobků, které vy nespotřebujete. Takže co to může být? Například různé online programy, software, různá internetová školení, online školení. Jde vlastně o něco na internetu,
může to být něco, co vlastně nemůžete si na to sáhnout, můžou to být tedy ty online programy, existuje i multilevel marketing třeba na různé online školení, takže toto všechno patří do uživatelského MLM. Tady vlastně máte, pokud chcete do tohoto MLM vstoupit, tak máte tady nějaký vstupní poplatek. Potom zde může být i měsíční paušál. Toho bych se určitě nebála, protože vlastně je to teď hodně rozšířeno v MLM. Měsíční paušál, k čemu to můžeme přirovnat? Vy, když třeba máte mobilní telefon, chcete telefonovat, musíte si pořídit telefon, to máte jednorázový poplatek a potom platíte kredit, paušál, takže to je to samé tady. Nebo máte počítač, pořídíte si počítač, jednorázový poplatek a máte internet a tam platíte měsíční paušál. Takže to je to samé tady. Jednorázový poplatek vstupní plus měsíční paušál. Rozhodně ale by tyto poplatky neměly být nějaké závratné, nějak moc vysoké. A výhoda také toho uživatelského MLM je, že můžete se rozšířit do celého světa, můžete mít ve svém týmu i cizince. Tady vlastně si budujete ten svůj tým a cílem multilevel marketingu je získat pasivní příjem. Není jeho cílem mít provize za registrace lidí, tedy nabírání nových lidí, ale cílem je získat pasivní příjem. To znamená, že budete mít příjem měsíční bez toho, aniž byste něco dělali. Ano, takže to je cílem multilevel marketingu. Tak, už podle obrázku je asi jasné, co teď budeme probírat. Tak, jako v každé branži, tak i tady se najdou podvodníci. Bohužel. Díky nim je multilevel marketing zatracován. Někteří jenom jak slyší toto slovo, tak hned dávají ruce pryč, všechno je podvod, nic s tím nechtějí mít společného. Jaký je tedy rozdíl mezi pyramidou, letadlem a multilevel marketingem? Je potřeba si na to dávat velký pozor, protože opravdu podvodníci zde jsou a je velmi snadné jim naletět. Takže jaký je mezi tím rozdíl? Pyramida letadlo. Tato společnost nenabízí žádný produkt. Nemají nic, anebo mají produkt v uvozovkách typu kupte si úžasné kouzelné jablko za 1000 korun. Ano, oni nakoupí třeba jablka v zelenině za 10 korun a vám ho nabízí za 1000 korun, ale říkají, že je úžasné. Jenom proto, aby prostě nějaký ten produkt měli. Ale je už jasné, že prostě se o žádný úžasný produkt nejedná, jenom tím mají to jako zástěrku. Multilevel marketing naopak nějaký kvalitní produkt má. U podvodníků jsou vysoké vstupní poplatky v řádu tisíců až 10 000. Setkala jsem se s MLM, které chtělo i třeba 50 000 korun vstupní poplatek. Takže tady, pokud už toto je vám divné, tak chtějí po vás takovéto peníze, tak zbystřete. A hlavně tyto peníze jsou nevratné. U multilevel marketingu je vždycky nějaká lhůta, dokdy vám vstupní poplatky vrací. Takže podle toho také můžete poznat, zda se jedná o podvod nebo ne. Někde to bývají třeba 3 dny, někde 14 dnů, někde měsíc, je to různé. Ale vždy tam je nějaká lhůta, dokdy se můžete rozmyslet, dokdy vám ten vstupní poplatek vrátí. Právě u těch podvodníků takováto lhůta není. Takže jakmile zaplatíte, tak peníze už nikdy neuvidíte. U multilevel marketingu jsou samozřejmě také poplatky. Lidé si myslí, že hned všechno bude zadarmo, ale v dnešní době opravdu nic není zadarmo. A vy vlastně řekli jsme si, že multilevel marketing nabízí nějaký produkt lidem. Vy ten produkt nedostanete zadarmo, ten produkt si musíte koupit.
Stejně jako si jdete do obchodu koupit věci, taky vám je nedají zadarmo. Takže tady si musíte koupit ten produkt, čili dáte nějaký poplatek, případně ty paušály měsíční a za to získáváte ty provize. Proč se tady platí ten paušál? No, protože já každý ten měsíc můžu ten produkt, třeba ten nějaký online program, využívat. Proto je tady ten paušál. Takže to je vysvětlení těch poplatků. U multilevel marketingu poplatky jsou. Neznamená to hned, že když vám někdo řekne, tady je vstup za určitou částku, takže je to podvod. To nikoliv. Jenom pokud je ta částka nějaká horentní, moc vysoká, tak zbystřete. Ale kupujeme si zde produkty, proto zde jsou poplatky. Dále, pozor na tajemnou firmu. Nejprve, když chcete do nějakého multilevel marketingu vstoupit, tak si firmu ověřte. Pokud vám nikdo nechce nic říct, ta firma vám neprozradí svoje sídlo, nebo nikde na internetu o té firmě nic nevyhledáte. Pokud je to česká firma, tak se podívám do obchodního rejstříku, jestli mají všechno v pořádku. Určitě taky chtějte důkaz, že firma platí provize, protože je zde hodně firem, které nabírají, ale provize neproplácí. Takže chtějte také důkaz o proplácení provizí, abyste měli jistotu, že tam nebudete půl roku jen tak a neuvidíte ani korunu. Takže určitě doporučuji si nejprve firmu ověřit, než do ní vstoupíte. A pokud tam vám někdo už něco říká, ne, to vám nepovím, nebo sídlo to je tajný, to vám neřeknu, tak to už zbystřete zase, protože je to něco divného na tom. Multilevel marketing je podnikání, takže firma má být naprosto legální, ověřená, tedy údaje zpřístupněny všem. Takže si ověřit údaje o společnosti. Tak a dále. U těch podvodníků vydělávají jen ti nahoře, protože vlastně příjem u podvodníků plyne ze vstupních poplatků z nahánění nových lidí. Takže vy třeba zaplatíte těch 50 000 korun, jak jsme si říkali, ten vstupní poplatek. To se rozdělí mezi ty lídry, kteří jsou nahoře. No a ti samozřejmě ti, co jsou dole, tak ti mají smůlu, nic nevydělají. Takže to je také systém provizí. Chtějte znát systém provizí u té společnosti. U společnosti multilevel marketingu, které jsou férové, tak tam klidně se stane, že člověk, který je, když vezmu tu strukturu, tak člověk, který je nahoře a třeba člověk, který bude ve 4. linii, tak ten člověk ve 4. linii klidně může si vydělat více, než ten člověk, který je úplně nahoře. A to je právě ten systém odměn. To, že člověk, který je níže, klidně může si vydělávat více, mít vyšší pozici, než ten úplně nahoře. A to je právě to pěkné na multilevel marketingu a to je to, co dokazuje, že to není podvod. Na rozdíl od letadla. Takže určitě si dávejte na toto pozor, je snadné takovýmto podvodníkům naletět, ale určitě, ať se vám to zdá sebevíc úžasné, ať vám říkají sebekrásnější věci, tak si všechno ověřujte. Trvejte na svém, protože jsou to vaše peníze a pokud natrefíte na podvodníka a zaplatíte, tak pravděpodobně už své peníze nikdy neuvidíte. Tak a jak to teda vlastně funguje, ten multilevel marketing? Například film v kině. Když jdete do kina, třeba na film Poslední samuraj, ten film se vám bude líbit, tak co uděláte? Řeknete to svým kamarádům, řeknete, jo, to byl pěkný film, běžte taky. A oni teda si řeknou, no, tak jim se to líbilo, tak my půjdeme taky. A jdou do kina, koupí si lístek a vidí ten film. A zase líbí se jim to a tak to řeknou dalším známým. A oni zase jdou do kina, koupí si lístek a zase se dívají na film a tak dále a tak dále. Takže vlastně vy to pošlete dál a takhle se to dostane dál a dál k dalším lidem. Je to vlastně na doporučení lidí, člověka. A stejně funguje multilevel marketing.
Když vy někomu doporučíte film v kině, tak co z toho máte? Nic. Ten člověk udělá nějaký obrat tomu kinu, koupí si ten lístek, nakoupí si tam třeba popcorn, limonády, ale co vy z toho máte? Nic, to kino vám nezaplatí nějaká procenta z toho lístku. Multilevel marketing naopak ano. Vy doporučujete, děláte multilevel marketing tak, že děláte reklamu té svojí firmě a za to získáváte právě provize. Takže to je ten systém multilevel marketingu. My to vlastně děláme, tenhle systém doporučování používá každý z nás. Už se vám určitě stalo, že jste doporučili ať už ten film nebo nějakou restauraci, že tam vaří dobře, nebo nějaký obchod, běž nakupovat tam to mají levnější. Ale co z toho máte? Nic, jen dobrý pocit, že jste někomu poradili. Tady u multilevel marketingu děláte to samé, ale máte za to provize. A jak ta práce vlastně, jaká je, v čem je ta náplň té práce multilevel marketingu? Je to práce na doma, na počítači, přes internet. Určitě, pokud každý jsme třeba někdy hledali práci na doma. Je to pohodlné, nemám nad sebou žádného šéfa, nemusím vstávat brzo, ale většinou jsme narazili opět na různé podvodníky. Tahle práce na doma je dobrá v tom, že vy jste sám sobě pánem, sám si určujete, kdy budete pracovat, kdy ne. Pracujete na počítači, takže určitě znalost počítače je důležitá. A na internetu. Určitě hodně pracujeme s internetem, takže připojení k internetu je samozřejmostí pro tuto práci. Mám tady práci na doma napsáno, ale jsou mezi námi i tací, co třeba pořádají různá sezení, různá školení. Takže není to jen na doma, ale to už jsou opravdu lídři s velkým L. A pro většinu z nás je to práce na doma. Na počítači. Dále děláme inzerci, děláme vlastně reklamu té naší firmě, propagujeme ji. Takže opět inzerci můžeme dělat na internetu. Nemusíme zadávat do tištěných novin, ale na internetu najdete spoustu inzertních serverů. Ne na internetu, ale i na sociálních sítích. Takže zadáváme inzerci, děláme vlastně reklamu té firmě. To je vlastně ta naše práce. Propagujeme tu firmu, doporučujeme ji. Dále si budujeme svůj tým, svému týmu se věnujeme, můžeme ten tým také školit, pokud už chceme být opravdu ten správný lídr, nebo na to můžeme najít někoho, kdo to školení má v krvi. Takže je to o tomto, věnovat se tomu svému týmu, pracovat s ním, zaškolit ho, dělat pro ně různé návody, videa. O tom je ta práce. A hlavně multilevel marketing chce trpělivost. Pokud vám někdo slibuje, že zbohatnete během měsíce, budete milionář, tak mu nevěřte, protože to není pravda. O tom MLM není. Je to o trpělivosti, je to o budování pasivního příjmu. Samozřejmě můžete se stát milionářem, to ano, ale ne během jednoho měsíce. Pokud si chce někdo vybudovat pasivní příjem, musí si vybudovat svůj tým. A pak vlastně za nějakou tu dobu, když už ten pasivní příjem získá, tak už neděláte vůbec nic a proudí k vám peníze. Takže určitě chce to být trpělivý, nečekat během měsíce závratné provize. A kdo je trpělivý, tak určitě bude spokojen, úspěch se dostaví, ale opravdu není to o tom, že se zaregistruji a za měsíc ze mě bude milionář. Takže určitě trpělivost růže přináší. Tak, já tedy doufám, že jsem vám trošku nasadila brouka do hlavy, že budete o multilevel marketingu přemýšlet. Pokud vás napadají nějaké dotazy, tak určitě můžete se na mě kdykoliv obrátit. Já kontakty nechám tady
pod tímto videem je naleznete, takže určitě mě můžete kdykoliv kontaktovat. A doufám, že teď budete o tomto fenoménu přemýšlet, že si třeba sami najdete ještě nějaké informace, protože, jak jsem říkala, hovořit bychom o tom mohli hodiny a hodiny. Pokud máte zájem, mohu vám také já poslat třeba nějaké zajímavé články, kde si můžete přečíst ještě další informace, zkušenosti třeba i nějakých odborníků. Není v tom žádný problém, ozvěte se mi, já se budu těšit na naši spolupráci. A tímto tedy by to bylo vše z mé strany. Doufám, že takový základní přehled o MLM již máte. A děkuji za pozornost a přeji všem hezký den.